Can I make your evening more pleasant? Well, I don't know if it's even possible. You don't know, unless you try. And what's your name? Valentina. You know him, don't you? How do you know that? I knew him, he had good taste. And why doesn't he come here anymore? He was my regular client. He died during a car crash. Do you know his friends? Why? I'd like to invite them to his funeral. One of them, he was here yesterday. He said he had to leave. He mentioned something the opera in Milan. Well, it means I have to buy a new suit. Wait, what about my job? Otherwise they won't pay me. Oh, I almost forgot, sorry. I don't want you to be unemployed. Enjoy her, she's amazing. Let's go! Zítra má dojít ke zkoušce zbrojařů v luxusním salonku milánské opery. A kdo vám to řekl? Důvěryhodný zdroj. Vy si vážně myslíte, že o tom nic nevím? Že mě tady budete táhat za nos? Bonde, z toho případu jste byl odvolán. MI5 nebude platit vaše výlety do bordelu, abyste nám pak sem chodil s vašimi domněnkami. Nebyl to bordel, byl to strip klub. Valentina, nebo jakže se to vlastně jmenovala? A je to vůbec její pravé jméno? Bonde, nebuďte naivní. Otec jste propuštěn ze služby a můžete si jezdit, kam budete chtít. Jenom proto, že někdo nedělá práci podle vašich představ, ještě neznamená, že musí lhát. Možná je víc lhářů v golfovém klubu. Zmizte. Začala stavba linky metra D. Povede z Pražské Pankráce směrem na jih, tedy její první úsek, a práce na něm vyjdou zhruba na 15 miliard korun a potrvají zhruba 7,5 roku. Ano, Q. Brixton tu zbraň má v Praze. Naše systémy dešifrovaly komunikaci kurýrek. Kurýrek? Jakých kurýrek? Kurýrky jsou najatý mladý holky, které zbašují nelegální zboží. Jsou to prostě nastrčený bílý koně, co ani sami neví, co ve svém kufříku mají. A když je někdo chytí, tak se těžko hledá původce. Dřív se takhle kurýrkama pašoval kokain a dneska se takhle pašuje prakticky všechno. Zbraně, drogy a další nelegální zboží. A proč je ta zbraň v Praze? Víte o tom víc? Ano, je to speciální termobarická bomba, vzor T-48M. Používá se ideálně v podzemních prostorách, kde se znásobí účinek a těžko se hledá její ohnisko. A jak je těžký bombu aktivovat? Musí se někam prostě donést hodně paliva a na dálku ji odpálit. Takže teoreticky to může odpálit kdokoliv. Оружие готово. Превосходно, начинайте. Шортите все акции на бирже. Да. Увидимся завтра в Милане. Právě se nacházíme na Pražském Pankráci, kde za mnou, nebo spíš pode mnou, se hloubí tunely nového pražského metra D. A já už zde zdravím pana Holého, vedoucího projektu, který nám řekne o stavbě více. Tak stavba metra D je to nejdůležitější a nejdražší, co tady v Praze stavíme. Nová trasa má celkem 10 stanic od depa Písnice k náměstí Míru. Metro D má také zajímavé technologie, například samořídící vozy a nové bezpečnostní technologie. A jak je stavba zajištěna proti závalům? Nehrozí nějaké nebezpečí v případě zemětřesení nebo teroristických útoků? Před stavbou byl proveden rozsáhlý geologický průzkum a všechny tunely jsou zpevněny několika set tuny betonu. Denně tady na Pankráci jezdí desítky tisíc lidí a proto my bezpečnost bereme hodně vážně. Thank you.
Now all that's left is to kill Bond. Q? Teď mě dobře poslouchejte, napojte se na systém Pražské burzy a další obchodní rejstříky. Potřebuji zjistit všechno o pohybu akcí firem, který staví pražský metro. Dejte mi chvilku. Vypadá to, že nějaký investor tady hodně spekuluje na pokles. Je tady extrémní nárůst na shortování za poslední týden. A o jakou jde částku? 4 miliardy. Bombu chtějí odpálit v pražském metru. V Miláně mají sraz další zbrojaři a teroristický buňky, který na základě tohohle testu bombu koupí. A další investoři budou spekulovat na pokles akcí firem, který staví pražský metro, protože po tomhle výbuchu zbankrotujou. Musím zítra letět do Milána a zabránit tomu, než tu bombu aktivujou. To je ale sebevražedná mise. Bez podpory MI6 to nedáme. Ve hře jsou stovky životů a miliardy, které legálně zmizí v rukou teroristů. Tohle bude naše česká mise Q. Musíte se nabourat do kamerových systémů a dělat mi zítra podporu. Uvidíte pohyb lidí po chodbách. Ale víc nedokážou. Fajn. To pro začátek stačí. Teď už jenom zabít ochranku Brixna a dostat se k němu. Celá budova je ale střežena. Potřebujete tam nějak dostat zbraně. O někom bych možná věděl. Mám dávnou kamarádku v Itálii, jmenuje se Chiara Sorrentini. A dělá kostymérku v milánské opeře. Pojí nás dlouholetý přátelství. Jednou se mi byl takhle navštívit v jejím florenským apartmá, povídali jsme si a pak se najednou celá situace začala vyvíjet trochu jinak. Myslím, že by mi pomohla do opery ukryt nějakou zbraň. Ale potřebuju i něco menšího, nenápadného, kdyby mě u vchodu šacovali. Večer se u vás stavím, něco mi připravte Q. Mám pro vás novinku. Možná byste při své práci ocenil tohle. Pero? To musí být nějaký vtip, Q. Jak jistě víte, Lande, já do své práci nikdy nevtipkuji. Jak ale jistě víte, Q, já mám povolení zabíjet, ne psát romány. Ale s tímhle zvládnete oboje. Pozor! Vzhledem je to prudký jed. A tohle je zase naboj na dálku. A stačí to jenom lehce stisknout. Možná byste přeci jen měla psát ty romány. Popřemýšlím o tom. Bonde, co tu děláte? Krásné šaty. Rande? Snad mám taky právo na osobní život, nemyslíte? A můžete mi z něj dneska chvíli věnovat? Potřebuju se dostat do Milána. Mám pro vás špatnou zprávu. To mě ani nepřekvapuje. A co pro mě máte? Z odposlechu jsme zjistili, že jakmile zazní árie z Figarovy svatby, dojde k obchodu. Co to přesně znamená? Že máte jen pár minut na to získat ten kufřík, když bombu aktivujou. Tak na to se musím jít trochu posilnit. One medium dry martini. Shaken, not stirred. Si. S tím alkoholem byste měl někdy přestat, Bonde. Možná v příštím životě. Pozvěte raději na dřív nějakou ženu. Pít sám je čirý a zoufalství. Nepiju sám, je tu ještě barman. Ale jestli dnešek přežiju, tak nějakou pozvu na to vente jet Q. Buonasera. Buonasera. Lasciatemi vedere i vostri biglietti. Sì. Grazie. Bond has arrived. He has no weapon. Něco mi říká,
říká, že tohle je Figarova svatba. Je to tady Q. Grazie, Chiara. Jdu do chodeb, kryjte mi záda. Běží k vám ochranka. Severní schodiště od stopu. Slyšíte mě? Ano, slyším vás výborně. Tak fajn. Mimochodem, co nová lampa? Svítí? Tohle téma bych raději nechal stranou. Dobrá, tak mi aspoň zjistěte, koho to tu máme za hosty. Dejte mi chvilku. Nemám je v databázi. To jste mi moc nepomohli. Dávejte, někdo přechod. Co jste říkal, nerozumím vám. Bonde, jste tam? Je tady nějaký rušení, vypadl mi obraz i zvuk. Ozvěte se, prosím. Diavolo! Mamma mia! Už jsem zpátky. Měl jsem tu takovou menší literární přestřelku. Super. Teď už jen najděte člověka s kufříkem. Už jenom minutu a pražský metro vyhodí do povětří. Máte už jenom 30 sekund. Za chvíli árie končí. Vážně? Neříkejte. Pozor, utíká za jedním schodištěm. Que cosa è? Ti ho pagato biglietto! Tranquillo! Mamma mia! Mám ho. Řekněte mi jen sériové číslo detonátoru. Na dálku to pro jistotu vyruším signálem. 9XP 482. Děkuji. Signál zrušen. Česká mise je za námi, Bonde. Stejně zpívala nádherně, co myslíte? Nemohu posoudit, Bonde. Zpěvu ani ženám jsem nikdy moc nerozuměl. Světu přece nemusíte rozumět, abyste ocenili jeho krásu. Splendid concert. Did you like it? Yeah. A little bit dramatic, but a good ending. Yeah. That's what the marriage of Figaro is about. Can I buy you a drink? You can. May I know your name first? My name is Bond. James Bond. Ještě než začnou titulky, bychom moc rádi poděkovali všem, kdo se na filmu podíleli. Film nám zabral stovky hodin práce od psaní scénáře, schánění lokací až po střih a vizuální efekty. Takže ještě jednou všem děkujeme moc. Máme v plánu natočit celovečerní film a další projekty. Přispějte prosím drobnou částkou v odkaze dole a my vám jako poděkování pošleme unikátní záběry z natáčení a díky vám natočíme další filmy. Tak to je vše, teď už titulky.